dubbinga. Tak to tím máš jiné chybí, protože tam je přece nějaká zkušenost. Jerry Garding. Krásná práce nohou a rukou. Proměňuje. Dává další dobory. Teď jsme viděli krásné hesitation, neboli takové naznačení. Trying to make sure that this won't be as close as last time. And
taky našel zbíhajícího Jerika Hardinga. Tak vesky. Zahranáce. Jerik Harding. No. A Beďák. No. Právě zase. Jerik Harding. That's the fadeaway with a mid-range shot. Doesn't get it. Well, ladies and gentlemen, we thank you for joining us here. Doskok, to je pan Gáberta, který se zaučinil na této krásné akci.